Nápad, tak já se potom sama divím, když se uvede do života, jak fantasticky dejchá. Jsem nadšená z toho, co dokáží naše mažoretky. Malé, větší, i ty největší. Jste úžasný. A vy sami dobře víte, jaké úspěchy máte a že na vás je město, kde rostete pyšně. Jsem ráda, že se přišli podívat rodiče. Všechny vás tady vítám. Zahajujeme městské slavnosti v České Lípě v roce 2016. Jsou to slavnosti, které jsou určené vám a program, který jsme pro vás připravili, má pobavit všechny. Od těch nejmenší až po střední generaci i po ty nejstarší. Nezapomeňte prosím, že jsme teďka začali, zítra budeme pokračovat a v neděli máte ještě jedinečnou šanci, abyste se vydali na rozhlednu špiček. Teď malý moment. Děkuji, to byl hezký okamžik, hezké ocenění. Já jsem velmi ráda, že spolu s námi do České Lípy se přijeli pobavit také přátelé z partnerských měst. Vítám proto mezi námi delegace z německé Mittweida, polského Boleslavice, slovenského Bardějova a slovenského Užhorodu. Pardon, ukrajinského Užhorodu. My to setkání s našimi zahraničními partnery využijeme k tomu, abychom diskutovali o projektech, které my můžeme společně vytvořit pro vás. To znamená, abyste se vy, především vy, mohli vzájemně potkávat. Nejenom jednotlivci, ale i spolky, sportovci a tak dále. A nyní tedy už poprosím zástupce našich partnerských měst, aby vás oni z tohoto místa také krátce pozdravili. Poprosím pana Ralfa Schreibera, starostu Mittweidy. Ja, liebe Festgäste des Festes Peter und Paul aus Česká Lípa, herzliche Grüße aus Mittweida, einer Kleinstadt mitten in Sachsen. Vážení přátelé, srdečně vás zdravím z malého města Mittweida.